Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, letní odpočinek přinesl mi velikou proměnu, a to zejména duchovní. Položil jsem si otázku, proč, přestože je tolik rozumových důvodů to nedělat, lidé volí Andreje Babiše, volí ANO. A nakonec, díky meditaci, jsem dospěl k poznání. Tady totiž nejde o politickou stranu a o politika, ale o náboženské hnutí. No a každá víra potřebuje svůj katechismus. A tak jsem se rozhodl, že přispěji svým skromným dílem k této nové víře. A to několika body, řekněme, několika body našeho desatera. Tedy přikázání první. Andrej Babiš je Bůh a Faltýnek je jeho prorok. Přikázání druhé. Nezhotovíš sobě firmy. Přikázání třetí. Všichni korumpují. Andrej obdarovává. Přikázání čtvrté. Nepodáš křivého svědectví, taky ne. Víte co, já si ty další přikázání ještě rozmyslím. Každopádně, Andrej s vámi.